Jindo, máš za sebou první starty za mužskou reprezentaci, za A tým, gratuluju. Jaká to byla zkušenost? Děkuju, tak velká zkušenost, protože jsem v Ačkový reprezentaci nikdy nebyl a za tu dotačenou nominaci jsem byl šťastný a moc rád. A jsem rád, že jsem aspoň takhle na pár minut jako vždycky naskočil a že jsem si přišel ty dva starty. Ty jsi to zmínil, proti Walesu 8 minut, proti Bělorusku 3 jako střídající hráč, co se dalo stihnout, s jakýma pokynama jsi chodil na hřiště? Tak s pokynama jsem chodil na hřiště s tím, že spíš to tak jako rozejbávat a buď to, abych, když se dostanu do zakončení, tak abych to proměnil, ale moc času nebo nic jsem většinou jako neměl v těch dvou utkáních, ale ten druhý zápas se nám vydařil výsledkově a ten první jsme chtěli z toho vytěžit víc, chtěli jsme vyhrát a to se nakonec nepodařilo, ale i ten bod si myslím, že by mohl rozhodovat. Mrzelo tě, že díky řadě omluvenek, díky řadě zranění si nakonec ze slávistů zůstal v repre sám? Tak mrzelo mě to, protože jsem byl nováček a ty kluci už tam nějakou stopu zanechali a mají tam, jsou v kádru a v začátku jsem tam měl Holiho s Mandym a ty mě pomohli a pak odjeli, ale už jsem byl aklimatizovaný tam a s těma klukama zžitej lehce, tak to bylo už pak samozřejmě jako jednodušší. Když zmíním ty zranění, tak asi nejcitelnější ztráta, Honza Bořil, náš kapitán, čeká ho operace, bude dlouho mimo, tak jak citelná je to ztráta pro tým? Tak každá ztráta je pro nás citelná a oslabující a jsou tady na druhou stranu jiní hráči, kteří ho můžou zastoupit, ale on nám bude chybět tak v kabině, taky na hřišti a já jsem se k tomu hned vyjadřoval, když šla ta zpráva, že půjde na operaci, tak jsem mu následně i psal, volali jsme si a pak jsem to zmínil v médiích, že mě to bude prostě mrzet a že to bude pro nás velká ztráta, jak pro reprezentaci, tak i pro náš klub. V sobotu zápas s Libercem, s týmem, kde ty jsi působil, těší se, máš motivaci po stranu? Tak motivaci mám stejnou, samozřejmě jsem tam působil, prošel jsem tam hezký rok a některý kluky tam ještě znám. Realizák už ne, ale někdo ještě z části toho realizáku znám, voláme si do teďka, mám s nima velmi dobrý vztah a my budeme chtít určitě vyhrát, zapomenout na to derby, což už se stalo a prostě musíme vyhrát za 3 body. Jiná možnost jako není.